co jiného máme než právě tento okamžik. A tlukoucí srdce, nádech a výdech. Co jiného máme než tady a teď? Jak pošetile si je spřádat všechny ty plány. Jak pošetilé je v uvěznění minulosti a budoucnosti zapomínat na to nejcennější, co máme. Buď se mnou. Tady a teď s tlukotem svého srdce v rytmu života v opakujícím se cyklu nádechu a výdechu v tichosti a v bdělosti. Děkuji ti.